Takže vás zdravím u pokračování. Hand History z $33 freezeoutu odehraného na PokerStars. Další handa, která následuje potom AKčku z malého blindu, jsou Queeny, který jsem si otevřel, dostávám 3-bet push. Tohle není úplně jasný call, jak to možná vypadá, protože si nemyslím, že by zrovna tady ten typek tady měl nějaký loose range. Takže když ho vyloženě hodíme na nějaký nacovky, tak jsme trošku behind. Samozřejmě s těmi potoc to vychází. Nějaký 4% jsou tam navíc, jo, potoc máme 43%, equita je 47%. Kolnout to teda musím, ale není to žádný úplně happy call. Navíc poslední dobou ty AKčka s Queenama moc nevytáčím, takže se mi do toho úplně nechtělo, ale zahodit se to asi úplně nedá, takže jsem to dal, dopadlo to tak, jak to poslední dobou dost často dopadá. Musím si trochu postěžovat, ale to se nedá nic dělat. Jdeme dál. Teď byl delší dobu klid. Byla tady ještě, když se trošku vrátím, tak tady byl defend big blindu proti hijacku z D6. Hijack to zahrál hodně pasivně. Na tom turnu bych sázel, i kdyby tam ta šestka nepřišla, s tím, že ten pot chci vzít. Zahodil. Možná by to stalo i za nějakou notu, že za nějakou poznámku, že on ten flop opravdu má takový pasivnější. Je to i vidět, že těch 22% na flopu je docela málo. Tak. Další sehrávka, otevírám early position ace jacka, dostávám call, si betuju, super se folduje, tady si myslím, že jsem to možná mohl zkusit i nějak bluffcatchovat. Na druhou stranu ten soupeř je zase hodně pasivní, takže zrovna proti tady tomuto soupeři to nemá asi moc smysl. Spíš si jít pro nějaký 2 streety value, možná 3 s nějakým menším sizingem. Teď bylo takový klidnější období, nechodily mi moc karty, ani tam nebyly žádný zajímavější spoty tak se mi zrovna uploadlo to první video, takže super. Tak, tady je takový spekulativnější open s early position, prošlo mi to. Tady to je trošku na divoko. Rozhodl jsem se tady 3-betnout button. S tím, že je to samozřejmě 3-bet fold. A myslím si, že tady ty sehrávky nejsou úplně špatný. Možná by tam mohl být menší sizing, přeci jenom jsme nějakých ani ne 20 blindů deep efektivně, takže ten sizing je trošku přepálený, ale zase na druhou stranu jako nechci call. Kdybych tam dal nějakých 1100, tak si myslím, že by ho to lákalo víc si to callnout. Samozřejmě ten risk reward není to asi úplně ono, na druhou stranu je potřeba podle mě, já už tady ty sehrávky používám dost často, protože obzvlášť proti těm light position raiseům ty light 3 bety vychází poměrně často. Myslím, že se to vyplatí, navíc pokud bych tady měl nějakou value handu, tak to taky nechci jako z první úplně pushovat. S tím, že mi tam spoustu věcí zahodí, takže asi si od něj i čas od času chci indusnout nějaký forbet. Chci tam dát taky nějakou dynamiku do toho našeho vztahu, jakoby do těch našich sehrávek a myslím si, že to je dobrý občas to takhle vyzkoušet. A hned další handu jsem pushoval za nějakých 9,5 blindu effective small blind, K9 proti SF4 vytáčím, což bylo dobrý. Array ze střední pozice, bez akce. Tady jsem si otevřel z button 8-6 off, dostávám call, asi betuju, chci si protektovat trošku ten svůj střední pár proti overkartám, proti těm dročkám, které tam jsou. Ve chvíli, kdy přichází jednak teda overkarta, jednak dochází flash draw, tak nemám úplně zájem nějak z toho hrotit.
Ta 8 to celkem mění, soupeř po třetí čekuje, já se rozhoduju pro value bet s tím, že value targetu tu queenu, nějakou slabší, kterou on tam může nějak podkontrolovat, což vychází úplně perfektně, má KQčko, takže vyhrávám celkem příjemný pot. Obecně si myslím, že v tom turnaji mě hodně vycházely právě tady ty menší poty, což je důležitý, už jsem o tom mluvil. Tady jsem si limp sebnul, malý blind, tady je taky move, který se snažím zařazovat poměrně často aktuálně, s tím, že to jednou, dvakrát zkusím na toho soupeře, pokud reaguje takhle, že v podstatě folduje na nějaký takovýhle malinký c-betek nebo step, tak v tom pokračuju do chvíle, než se začne nějak bránit. Pokud by mě ten limp nějak atakoval, nebo potom atakoval ten bet, tak samozřejmě se tomu snažím nějak adjustnout, nějak se přizpůsobit. Tak, tady byly nějaké menší sehrávky. Tady jsem právě atakoval limp z malého blindu, pokračoval jsem si vetem. Myslím, že ten flop je na to ideální. Mám tam samozřejmě nějaký backdoory a respektive gutshoty a on tady bude mít hodně nějakých suited konektorů nebo nějakých pocket pairů, který se mu nechtějí úplně hrotit. Ten samý hráč vlastně hned v další hendě pušuje nějakých 13-14 blindů. S ace queen suited je to easy call. Vytáčím. A tady přišla jedna henda, se kterou jsem byl hodně nespokojený s tím, jak jsem to zahrál. To opravdu bylo špatně. Ten open standardní c-bet si myslím taky v pohodě. A ve chvíli dostávám call, tak jsem se rozhodl pokračovat, nějak to barelovat s tím, že atakuju tu desítku, atakuju nějaký pocket páry. Ale myslím si, že to bylo zbytečný, že jsem si radši měl nechat dát tu free kartu a rozhodnout se na riveru. Soupeř mě zase calluje, takže v podstatě jasný, že má tu queenu, teď se tam otevírá ještě flash draw. Teď přišlo ESO a soupeř zase čekuje. Já se teda rozhoduju takhle betnout vlastně takhle málo pro nějakou fin value a de facto i proto, abych si tam nechal prostor pro nějaký fold, pokud on to checkpushne, což se stalo a já jsem nějak úplně nesmyslně vlastně si sugeroval vlastně to, že je to bluff, nebo že tam má nějaký třeba Q10, který já v tuhle chvíli beatuju, což samozřejmě soupeř měl Q9 v těch křížích. A tohle byla špatná sehrávka. Ideální by podle mě bylo pročekovat ten turn a na riveru se rozhodnout, callnout mu ten jeden bet, který pokud by byl samozřejmě nějak rozumnej, nějaký 2000 třeba, tak mu callnu, ale nějak bych to do toho all-inu tlačit, to bylo podle mě velká chyba. A po této sehrávce jsem zase spadl na nějaký 25 linový stack, což bylo takový trošku smutný, protože do té doby jsem v tom turnaji hrál velice dobře. A tady jsem si otevřel ace jacka, dostal jsem 3bet a rozhodl jsem se to 4bet pushnout. Je to vlastně nějakých 20 blindů efektiv, 22. Doteď nevím, co to tady to mělo znamenat, protože podle těch statistik to nevypadá, že ten typek by byl nějak hodně agresivní. A tam asi co se hrálo tu roli, tak to byl vlastně button proti cutoffu, to znamená, že ty ranger tam mohl mít trošku loose. A skončilo to teda tak, že to zahodil, což bylo, myslím si, docela dobře, protože samozřejmě proti té jeho kolovací range bych s tím jackem na tom nebyl úplně dobře. Sám za sebe nevím, jestli to je úplně jako, kdyby to bylo nějak trošku třeba ten early position proti middle position, tak bych asi ještě uvažoval nad foldem, takhle tím, že to byly ty late position, tak jsem se rozhodl, že to 4bet pushnu.
Tady jsem 3bet pušnul 6 proti butonu. Button tam tu range asi bude mít, to je, myslím si, naprosto standardní spot, tady asi k tomu není potřeba nic víc moc říkat. Tady jsem teda prohrál další takovou. To byly vlastně 2 hry za sebou, které byly hodně špatný. Tady je to zase, dejme tomu, a tady na tom Esu teda mě soupeř zlákal. Tady jsem trošku doufal od nějaký flash draw, on to pušnul a já jsem teda trošku ztratil nervy, říkal jsem si, že vlastně v podstatě vždycky splitujem s tím full housem a soupeř mi teda otočil z Esa, což mě dost teda překvapilo, zahrál to opravdu zajímavě a tady už to teda vypadalo hodně špatně, no to zase hodně mizerná sehrávka z mojí strany. Nebyl jsem se sebou moc spokojený v této chvíli v tom turnaji. Samozřejmě člověk hraje 10-12 dalších turnajů, takže jako není úplně čas se v tom nějak rejpat, ale tohle byl takový hodně krizový okamžik, no. Navíc teda opravdu jako tím, že ukázal ty ESA, tak to teda jako jsem docela čuměl, no. No, nicméně. Tady se mi podařilo zpátky vlastně striplovat ten stack. Jsem teda vyhaluzil tady trošku SO5. Ten push byl taková hrana za 8 blindů z nějaké střední pozice. Když se na to podíváme v IC emizeru, tak myslím, že se to dalo i fallnout. Tady samozřejmě ty range jsou trošku na divoko. Těžko tady bude kolovat nějaký KE nebo SO8, SO9. SO5 vyjde, ale vidíte sami, že je to hodně natěsno. Tady taky ta kolovací range bude asi trošku užší, ale na věci to moc nemění. No, tady jsem teda se štěstím se vrátil do toho turnaje, což je trošku smutný, protože opravdu do těch 2 hand jsem v tom turnaji, myslím si, procházel s velkým přehledem. Pak jsem to úplně nezvládl, což bylo takový dost nepříjemný. Ale tady tím jsem se vrátil do hry. A pak přišly nějaký další sehrávky, tady ten call, nebylo nic převratného. Tady myslím, že už jsem sázet musel. On tady to ESO teda pravděpodobně nemá, to by nějakým způsobem sázel, takže tady víceméně targetu tak jako tu 10 nebo nějaký pocket páry a ten sizing byl docela velký. Na to, jak slabý karty jsem tady de facto targetoval. Samozřejmě tady na flopu jsem si šel pro nějaký check raise s tím, že se to budu snažit sizovat tak, abych se na riveru stacknul, což se nestalo. Jinak ten call pre-flop možná trošku spekulativní, ale ty potoc na to byly. Samozřejmě zase je to takový na hraně, ale musím taky říct, že poslední dobou si ten big blind defendu poměrně často s hodně širokýma rangema. Tohle nebyla výjimka. Tady byly nějaké nezajímavé sehrávky. Zase limp step z malýho, 7-4 off. Ten flop samozřejmě mě netrefuje, ale u soupeře to asi nebude jiný. Tak, tady další větší pot, mám jacky. Tady není asi nic moc co vymýšlet, je to jasný push, akorát ten soupeř to dělal tak, aby to vypadalo trošku silnějc. Ale proti 6 blindovýmu pushi jsou ty jackové samozřejmě snap call. Zase spoustu hand přeskočím, protože tam bylo poměrně nezajímavý. Zase to samý. Je vidět, že mi ty limpstepy hodně procházely v tom turnaji, což je fajn. Je to hodně nízkovariační způsob, jak si krást ty blindy. Jo, takže ve chvíli, kdy tady rejznu na nějaký 3000, ty pěkně kolne a už tady v tom plavu.
Prostě budu hrát bez pozice, nafouknutý pot. Pokud ty lidi vás vlastně nechají to dělat takhle, tak je škoda to neskoušet, pokud ty limpy nějak neatakují. Tak, tady jsem 3bet 0 káčko, s tím, že dostávám 4bet push, koluju a je to split, tady po tom turnu to byla taková trošku naděje, že bych to mohl i vzít, ale to bych chtěl asi moc. To video asi teď ukončím, a protože tady zase, já nevím, 20-30 hand, kde se nic moc nedělo, a vrátím se zpátky už s nějakou dohrávkou, kde bychom šli asi handu za handou. A abychom si tu koncovku ukázali celou.